No, Václav Krška si porozumění s diváky a to souznění hledal úplně jinými způsoby, než to můžete předpokládat u jiných českých režisérů. On byl nesmírně pracovitý člověk a měl svoje zásadní způsoby, že jedině krása, jedině schopnost vciťovat se do krásy a sloužit té kráse je to pravé, co může jaksi lidi narovnávat v každé stresové situaci a v každé zlé době, anebo v každé době, která na národ a na lidi vytváří zvláštní jaksi požadavky. Proto i film Mladá léta je jedním z takových filmů, které Krška, uvědomme si, že se psal rok 1951-52, kdy on začal s touhle látkou laborovat. A uvědomme si zase dál, co měl Krška předtím za sebou. On měl za sebou válečnou práci, práci ve filmu ve válce. To znamená, že to jsou filmy Ohnivé léto. Pak jedním z posledních filmů je film Kluci na řece. Tam si na těchto filmech, na těchto dílech si uvědomíme, kdo to vlastně Václav Krška byl. Že to byl člověk, nepředstavitelný snílek, který neustále budoval jakési majáky lidskosti. Vemte si film Kluci na řece. Ten film se napřed měl jmenovat, tuším, Kluci pod praporem nebo Kluci pod vlajkou. Dovedete si představit ve válce dát takovýhle titul. Jo? V tom by už Němci viděli určitě nějaký záměr, nějaký úmysl, zlý úmysl proti nim. Proto on Kluky pod praporem musel přejmenovat na název Kluci na řece. No a teď my jsme v situaci, kdy se píše rok 1952 a Krška jako filmař musí natáčet. Zvolil si tedy látku, která se zabývá určitým úsekem života spisovatele Alojze Jiráska, mladého Alojze Jiráska. Zase jde o zvláštní konflikt v tom filmu mezi mladým Jiráskem a okresním hejtmanem, který prostě nemá rád zvláštní Jiráskovy názory na obdobu husitství. Takže, protože v té době jako převládá a je jaksi vyzdvihována taková nějaká jaksi idea, že husitství byla jako především idea, že to byli veliký loupežníci, že to byli lidi, kteří se zabývali jenom prostě drancováním a tak podobně. No a Jirásek samozřejmě při takových jaksi dost pečlivých úvahách zjišťuje, že prostě jenom lapka nebo lupič by se nedokázal bránit obrovské síle tehdejších křižáckých a katolických vojsk. Že v tom muselo být jako ještě něco víc a daleko jako víc intelektu a daleko víc schopnosti organizovat se k boji.